Jedlička, připraví se Alois Sečkár. Dobré odpoledne, dámy a pánové, já jsem Vítek Jedlička. Možná, že mě někteří znáte, působím od začátku založení strany jako předseda Svobodných v Královéhradeckém kraji. Mimo to jsem vlastně v podobnou dobu, jako vznikla strana, založil občanské sdružení Reformy CZ, které se snaží na trochu jiné úrovni podporovat stejné myšlenky. A Petr Mach tady řekl, že vlastně stranu Svobodných občanů vymyslel před nějakými 5 lety. Já musím říct, že jsem její vznik vytušil již o 5 let dříve, když se mi poprvé dostal do ruky časopis Laissez-faire, tak jsem si řekl, že vznik strany Svobodných občanů je nevyhnutelný. Touha člověka po svobodném životě mimo spáry politiků je potřeba zabudovaná hluboko do myšlení většiny lidí. Narodili jsme se do světa, kde o polovině našeho příjmu rozhoduje stát, ve světě regulovaném stovkami tisíc nařízení a regulací do systému, kterém se stává normou, že bohatí okrádají prostřednictvím zákonů chudé. Ale především žijeme ve světě plném mýtu. Drtivá většina lidí si myslí, že žijeme v kapitalismu. Potom jsme se krátce po revoluci vydali mílovými kroky na cestě k eurosocialismu. Díky revoluci jsme získali značnou část našich osobních svobod, ale ekonomických svobod jsme získali pomálu. Na žebříčku ekonomické svobody jsme obsadili společně s Botswanou 52. místo a myslím si, že České republice by daleko více slušelo místo v 1. desítce. Uplynulé parlamentní volby ukázaly, že svobodní mají budoucnost a že růstový potenciál strany je velký. I přesto, že jsme se nedostali do parlamentu, tak naše strana významně ovlivňuje českou politiku. Bývalý prezident Václav Klaus z našeho programu přijal za své plán vystoupení z Evropské unie. Strana, kterou založil, po volbách začala slibovat zrušení některých daní. Voličím to intuitivně nevěří, protože vědí, že jejich myšlenky nejsou autentické. Stejně tak v Evropě lidé mají dost falešného euroskepticismu. A to je prostor pro nás, abychom ho svou aktivitou zaplnili. Před námi je minimálně dalších 10 let tvrdé práce, aby jsme se dostali tam, kam se dostala britská strana za nezávislost Velké Británie. Aby se změnilo myšlení lidí ohledně evropského integračního procesu. Ale menší vítězství můžeme zaznamenat již toto jaro v eurovolbách. Jediné, co proto musíme udělat, je efektivně lidem vysvětlit pozitivní vizi chtění Evropy, tak jak ji máme v našem programu. Když upozadíme naše volání po vystoupení z EU a vysvětlíme lidem, na jakém principu funguje Evropské společenství volného obchodu, tak jsme bitvu o hlasy voličů vyhráli. Pevně věřím, že dříve nežli později to společně dokážeme. Děkuji za pozornost.